Dobrý den, dámy a pánové, dnes máme 12.9. Mé jméno je Marek Hauf, pracuji na pozici analytika ve společnosti Primstock a rád bych vám dneska tady předvedl nějaké nové analýzy, které samozřejmě vychází z naší dílny, z mé dílny a ukázal samozřejmě, předvedl i některé otevřené pozice. Takže pojďme se na to podívat. První, co tady mám, je eurodolar, euro vůči americkému dolaru. V tuhletu chvíli vlastním vlastně krátkou pozici, s tím, že následně jedná se vlastně o dvě věci, jedná se o jeden trailing stop. V tuhletu chvíli cca ta pozice je, dalo by se říct, lehce za nulu, protože lehce v plusu, mám vlastně prodáno okolo hodnoty 1.13 s tím, že vlastně mám trading stop, který zatím nebyl exekuován, ten jsem se dneska posouval, což je vlastně i vidět, řekněme, na intradenních datech. Dneska jsem se ho posunul vlastně k maximum tohoto falešného spajku, zatím falešného, a mám uzamčený zisk v tom rozpětí 1.13 až 1.1250. Na jednom lotu to je rozdíl, řekněme, kolem 500 amerických dolarů v plusu. Takže to je taková jedna aktualitka. Následně, co mám, co samozřejmě zajímá, je ropa. V tuhletu chvíli vlastním z minulého týdne krátkou pozici, teď se díváme na hodinový graf. Mám prodáno okolo 46-40 dolarů za barel a můžeme se podívat na denní graf. Tak. A s tím, že vlastně je tady vidět, že se projevil poměrně silnější support, který vlastně nám tady začíná kolem 3.8., následně potvrzen je 1.9., 2.9., no a uvidíme, jak ten trh se bude dál vyvíjet. V mém případě teďkon já vlastně budu reagovat tak, že stop loss, který jsem měl na kolem 49.50, ale kolem 49.50 vezmu a posunu si ho vlastně pod hodnotu, pod minimální cenu z 9.9. a tím si uzamknu rozdíl kolem těch 46,40 až 45,50, takže necelých 900 amerických dolarů na jeden lot. Jinak v tuhletu chvíli je tam kolem nějakých 1300 amerických dolarů v plusu. Tak a dávám tímto samozřejmě trhu šanci pokračovat dál. V rámci toho možného propadu nechám mu toto rozpětí, teď si jdeme na H1, toto rozpětí, proto aby ten trh mohl projevit samozřejmě tu svoji možnost a sílu se k tomu dalšímu poklesu. Uvidíme, jak se trh bude chovat. Samozřejmě snažím se nechat plynout zisky a samozřejmě minimalizovat rizika. Tak, co se týče otevřených pozic, tak dále mě zajímá samozřejmě lehký výprodej na akciových indexech. Tady mě zajímá Standard & Poor's 500. Mám vlastně z minulého týdne prodáno. Držím krátkou pozici, vlastně byl to prodej na stopu, tady vidíte sami, že ten trh opravdu výrazně breaknul směrem dolů a v rámci jednodenního pohybu, to je denní graf, vlastně někde začal prodej okolo 21,77 a zavřel 21,22, takže to je samozřejmě pokles o 50 bodů, na standardním futures kontraktu je to tím pádem, kdyby to bylo mini S&P, tak je to 2,5 tisíce, při klasické 500, tak je to samozřejmě 25 000 dolarů. Takže já mám prodáno a i řekněme třeba na velikosti 0,25, jenom 0,25 lotů, je tam v tuhletu chvíli zisk zase kolem 1300 amerických dolarů za okrouhleně. Tak a v tuhletu chvíli já mám i uzamčený profit, kurzový rozdíl, vidíte sami, mám snížené riziko vlastně do plusu a trading stop neboli stop loss mám vlastně pod minimem z této hodnoty, vlastně to takový zavírací kurz toho gapíku, který mi tadyhle teď vznikl a rozhodně v rámci intradenních dat budu tady tu situaci dál sledovat a budu samozřejmě se snažit posouvat. Další hodnotu bych viděl někde v okolo těch 21,10, samozřejmě ve chvíli, kdy mi to ten trh pochopitelně dovolí. Tak, další, co tady mám jenom na ukázku, tak stále vlastně jako někteří investoři, obchodníci vlastní krátké pozice ještě z historie na společnosti Vivendi,
Ty akcie se vesměs pohybovaly poměrně dlouho v nějakém obchodním pásmu z rozpětí 17,80 až 18 euro za akci, takže nemělo cenu vůbec je nějak probírat. V tuhle chvíli vidíte sami, že opravdu stále jsou to dvě krátké pozice. Já mám 5 prodejů okolo 17 euro za akci, druhý mám za 18 euro za akci zaokrouhleně. V tuto chvíli jsme 17,42, takže zprůměrovaná pozice již je vlastně v plusu celkově, řádově nějakých 180, 200 euro, tak jako tak pozici držím dál a jediné vlastně k čemu dojde, že pozici toho horního prodeje, tak její trailing stop posadím vlastně pod ten gap a tím pádem samozřejmě si uzamknu tento kurzový zisk a zatím samozřejmě nechám pozici být a počkám si do té doby, dokud doufám samozřejmě ten trend nebo vůbec ta akcie se nedostane zase zpátky minimálně tím 17 eurům za akci. Takže ti z vás, kteří stále drží tyto pozice, já jsem na tom v podstatě stejně a pouze začnu samozřejmě uzamykat zisk na ten prvotní na ten horní projekt kolem 18, protože kdyby se trh chtěl vrátit, tak pak samozřejmě můžu zkusit prodat klidně ještě jednou. A mám tam aspoň už těch 390-400 euro z toho horního prodeje na těch 5 lotech. Tak, zajímavé určitě na to sledovat je aktuální vývoj ceny zlata a ceny platiny. Samozřejmě v tuhletu chvíli oba dva trhy sice jdou dolů, ale je velice důležité to, že platina v současné době, když se podíváme na ten pohyb, má daleko výraznější propad. V průběhu dneška jdeme se na denní graf, tam máme začínající kurz 1066, aktuálně 54, takže to máme 12 bodů. A zlato je v tuhletu chvíli 29 na 27, takže to jsou 2 body. Takže v tuhletu chvíli jenom za dnešní den spread, nákup zlato, prodej platina, mezi komoditní spread by ti z vás, kteří samozřejmě třeba ještě vlastní prvotní pozice, ještě z minulého měsíce a stále zarputile bojují, tak jenom za dnešek třeba na této pozici jsou plus $1000, což si myslím, že je velice pěkný pohyb za pár hodin pěkně v pondělí. Rozhodně už tuhletu chvíli vlastně v rámci naší aktuální analýzy pro případný vstup 19. září už se dá hovořit o tom, že ten trh je připraven pro tento vstup a určitě třeba já osobně i třeba v nějaké menší míře, protože ta sezónnost podle mě už běží, samozřejmě nedá se říct, že každým rokem ta sezóna začíná přesně ve stejné datum, tak už budu vstupovat do části třeba pozic nebo s nějakými financemi do těchto pozic. Tak jdu dál, samozřejmě, co mě ještě zajímá z pohledu novozélandský, kanadský dolar. No tak tady mám vlastně z minulého týdne taky prodáno, ta pozice není některá zase výrazně v plusu, kolem nějakých necelých 200 amerických dolarů. Vidíte sami, stop loss mám stále na té původní maximálních cenách. Mám tady ještě připravený i nákup za limit, kdyby trh se propadl, tam bych vlastně si ukončil pozici a vstupal do long pozice. To se zatím nestalo, takže tady vyčkávám, pozice lehce v plusu, situace se nemění, strategie se nemění. Tak, co mě ještě zajímá dál, je z otevřených pozic, jako z minulého týdne, je káva arabika, tady držím vlastně short pozici, což jsem mi avizoval, jednalo se vlastně o prodej, respektive vlastně za skoro maximální hodnoty, byl to prodej vlastně z důvodu toho maxima, které tady máme zaevidované kolem 18.7. To se mi zatím vyplácí celkově pouze třeba na půl lotu, už v tuhletu chvíli mám kolem nějakých 700 amerických dolarů, což myslím, že taky není malý pohyb. A dneska vlastně já přistoupím ke snížení rizika, přesně čeho na uzamčení zisku, jakož jsem vlastně prodával okolo 153,40, tak osobně vidím dneska trailing stop do plusu kolem 150,50 a tím pádem přes 3 body si uzamknu. Kdyby to byl velký lot, tak je to, tak je to vlastně kolem $3000, tím, že mám polovičku, tak samozřejmě je to částečně méně, ale i tak myslím si, že zase zajímavý peníz. Tak, no a to je, co se týče pozic otevřených, si myslím, že to bude asi všechno. Já to pro jistotu ještě projedu dál. Co mě ještě tak zajímá, ano, už to vidím, tady australský dolar, japonský jen, tak tady vlastně z minulého týdne taky držím krátkou pozici. Ta pozice je vesměs pár dolarů v plusu, vidíte sami, takže v
tuhletu chvíli mým cílem je rozhodně support kolem 76, vlastně co se týče stop lossů, navrhované riziko, já osobně jsem akceptoval kolem těch 79, 50, 30, takže já samozřejmě po ukončení té navky určitě budu minimalizovat a vzhledem, když se podíváme na H4, tak se domnívám, že budu minimalizovat, posouvat stop loss někam až k 77, 50, takže následně to riziko na tom jednom lotu bude kolem $500 a to je samozřejmě daleko méně než oproti těm původně akceptovaným skoro 3000. Takže takhle samozřejmě budu činit taky. No a teď by samozřejmě jsme se mohli podívat samozřejmě ještě na poslední akci, kterou vlastním. Mám stále ještě a také mnozí z vás ještě krátké pozice v BMW, to už je skoro měsíc. Nemělo cenu se o tom moc bavit, protože ten obchod se držel v range mezi těmi 76 a 77, 50 euro za akci. Ten trh samozřejmě dle předpokladu prorazil, vidíte sami dneska jede střemhlav dolů, já tady vlastně 2 krátké loty, no a ten cíl postupně s postupným plánováním snižování rizika je až někde okolo 70 euro za akci, to je taková ta stěžejní hodnota a pak teoreticky samozřejmě 62. Uvidíme, jak ten trh se s tím, jak se pochlapí a samozřejmě jak velkou šanci dalšího výdělku mi tam dá. Takže to je, co se týče dle mého soudu zajímavých otevřených pozic, i těch, u kterých z historie došlo k nějakým výraznějším změnám, které třeba, řekněme, neměly za posledních 14 dní žádné velké pohyby, takže nemělo co vůbec probírat, že to bylo jenom plácání vody, takže teď se podíváme na to, co mě a jaké analýzy jsem si udělal pro dnešek, jaké trhy mě dneska budou zajímat a co samozřejmě třeba já osobně dneska si pokusím se třeba zadat. Takže začneme tím, co je vesměs většinou pro všechny obchodníky zajímavé, mám v tuhletu chvíli otevřenou pozici na Eurostoxx 50, to znamená, mám prodaný akciový index hlavních 50 akciových titulů v rámci eurozóny a tím pádem samozřejmě spekuluji na pokles ceny. V tuhletu chvíli jsem šulnul lehce v mínusu, rozhodně se jedná o krátkodobou spekulaci na další pokles vlastně tohoto akciového indexu. Nejbližší support je vlastně i mým cílem, to znamená, já mám prodán kolem 29,75 a první support je 29,45 a následní je 28,96, takže 29 rovných. To je samozřejmě pro moji spekulaci to hlavní. Samozřejmě budu se snažit zase minimalizovat rizika, postupně samozřejmě posouvat stop loss do plusu a uvidíme, co všechno mi ten trh dovolí. No, dále, co mě zajímá, určitě bude zajímat je JP Morgan, akcie společnosti JP Morgan, tadyhle samozřejmě já určitě budu dneska sledovat a popravdě budu se snažit, pravděpodobně budu prodávat akcie této společnosti poměrně jakoby s dlouhodobějším výhledem a to vlastně poklesem k někam těm 58, 60 eurům za akci, takže $60 za akci, pardon. Takže tady samozřejmě bude to dlouhodobější analýza a určitě o ní se ještě budu dál bavit. Tak, mám prodaný DAX, ale v poměrně malé míře, vidíte sami 0,1 lotu, je to spekulace čistě na pokračování toho breaku směrem dolů, aby se ukázalo, jestli tady to proražení je falešné nebo ne. To samozřejmě to se prvé ukáže, mnou akceptované riziko bude nad kurz 105.11, 105.20 a uvidíme samozřejmě, jestli tady to rozpětí mě v tom trhu udrží, jestliže trh by porazil znova ty minima, které tam udělal v průběhu dnešní seance, tak určitě se pokusím znova připrodávat tu pozici si jakoby zvětšit, to znamená budu postupně se snažit ty pozice kumulovat a samozřejmě udržet se jakoby v tom shortu. Samozřejmě všechno ještě s tím, že se budu snažit minimalizovat postupně i daná rizika. Tak, co mě zajímá dál, mám tady měnový pár, který mě zajímá. Jedná se australský dolar, americký dolar, tady vlastně krátkou pozici. Jedná se o proražení vlastně trendovky, která tady vznikla toho 16.6. O té už já jsem se zmiňoval. Stop loss vidím někde okolo 75, 65, 0,75, 65.
No a budu pochopitelně pozice zase držím. Každý z vás samozřejmě by si měl zase rozmyslet velikost přečíst si specifikace, samozřejmě rozmyslet si velikost páky, rozmyslet si samozřejmě velikost vůbec celkové lotu a nastavit risk management vůči svému obchodnímu účtu. Já v tuto chvíli vlastním krátké pozice na australský dolar, americký dolar, s tím, že cílem je kolem hodnota 74, to znamená, to je cíl $1,000 při jednom lotu, páka 1:100. Tak, co mě dál ještě zajímá, tak pak tady mám nějakou komoditu, jedná se mi o soju, v tuhletu chvíli mám prodanou lot soji v rámci sestupného kanálu, je to opravdu čistě spekulace na dodržení toho kanálu, to znamená odražení vlastně od tady té rezistence, což je od hodnoty, nebo že hodnota rezistence kolem nějakých 984 centů za bushel mě v trhu udrží a stop loss mám okolo 995, takže ještě nějakých 10 centů nad. Zase je soja jako taková, je velký trh, jeden bod rovná se $1000, takže tady samozřejmě velice důležité zvážit velikost, poměr toho rizika, vůbec poměr toho velikost toho lotu vůči velikosti vašeho obchodního účtu a dobře se nad tím zamyslet. Tak, dál mě zajímá zase něco. Co tady mám dál? Dál mě zajímá něco z akciového trhu, zajímá mě opětovně akcie společnosti Boeing. V tomto případě já zase se budu dneska snažit vstoupit do krátké pozice, tak jako v historii s cílem vlastně obchodu a poklesu k těm $124,50 za akci. A to je samozřejmě můj cíl, aktuálně s rizikem nad těch $135 za akci. Je zase dlouhodobější pozice, takže nebudu ji určitě omílat každý den na videodenících, ale spíš opravdu ve chvíli, kdy bude vůči něco zajímavého, nějaká podstatnější změna. No. Tak dále další analýza, kterou jsem si pro dnešek připravil, je hongkongský akciový dolar, hongkongský akciový index. Tady mám připravený, tady vidíme toho oběšence úplně ukázkového, doslova do písmene, máme následně prodej, jako z dneška vlastně z 12.9. a já zde mám připravený prodej pod supportní linií na stopu. Ve chvíli, kdyby samozřejmě akciové indexy, včetně samozřejmě SPčka, tady těch ostatních šly dolů, rád bych, aby mě to stejně jako v tom Standard & Poor's 500 chytlo a já samozřejmě se nemusel nebýt na sebe naštvaný, že mi taková příležitost, řekněme takového výprodeje třeba utekla. Takže toto je příprava, je to prodej za nějaký 23 150, stop loss v podstatě zatím na toho oběšence, postupně, jestliže trh by mi dal tu šanci, tak bych se určitě snažil rizika snižovat. No a poslední je zase změnového páru, co jsem si pro dnešek připravil a jedná se o britská libra, americký dolar. Tady stále vlastně mám připravený nákup na stopu, který se zatím ještě nerealizoval. Já pouze jsem si ten stop objednávku posunul blíže trhu, takže když se podíváme na H4, tak relativně už nejsem tak daleko, už nejsem nad těmi maximy a vlastně celá ta spekulace o tom breaku směrem vzhůru. A já teda dneska ještě přispěím ještě k výraznějšímu posunu a znamená to, že vlastně se budu posouvat, já to teď přesně chytnu, na 1.3290, přesně tak, s tím, že tím se mi samozřejmě posouvá i to původní hranice stop lossu, tak jak v případě realizace breaku směrem vzhůru, já to riziko budu posouvat přímo na ten support, to znamená, to riziko bude řádově na tom jednom lotu okolo 1.3290, 1.3020, jedná se o riziko nějakých 600 amerických dolarů. Takže to je ode mě teď všechno, pár nových analýz, samozřejmě něco i na trzích se děje pozitivního z minulého týdne. No a určitě teda apeluji na ti z vás, kteří samozřejmě sledují analýzu zlato s platinou, určitě, aby pozorně sledovali situaci a možná už, aby se připravili samozřejmě i pro třeba možné využití tady té analýzy k zhodnocení vlastního obchodního účtu. Samozřejmě všechno s rozvahou, prostě se správným spočítaním risk managementem, ale je to přece jen sezónní jev a jeho 80% úspěšnost za posledních 15 let hovoří sama za sebe. Takže hodně obchodních úspěchů a přeju krásný den. Nashledanou.